Quizás eso hay que ver. Bueno, chesa. Y es de nada, es lo que no es que se ve. Ah, le dije lo que es. Tú se ve mi. Se ve bien. No hay bachis. Se ve fácil. Se ve. Ah, es todo. Je, to myslím, že Lithium je, jo, tady Funny FNAF items. Jej. Tady items, tady ty bašís, patří, myslím, že to byla jedna. Čtyři ty bašís. A jak vidíte, tak tady jsou různý píšáci. Takže už to není on to zajímá, ta pizza. Teď jsem to udělal jako po ty pešís. Wow, kdyby si udělal na mě. Wow, ty udělal mi hodně dobře. A tady to je ještě fajn z Pixela. Pošís. Ty jsi menší, ty jo. Pojďte si vidět. Knaf, kufry. Kde se můžu úplně všechno. Ne, tohle je jedno. Tady tři jsem udělat úplně všechno. Jestli bych mám tyky. Aby to bylo nejbylo na kápaní. Slyšej fajn, to je pretty silence, ano. Wow, dal jsem je. Vidíte, uzáte Science Freddy ze Squid Games. Ten Fierkobouk a ten Bouk Time. Když to je veří Freddy, už to je Fiaoi, když to je Fiaoi. A to je Kandekat. Jíba, když jsi to je kuchář, Kandekat, ok. Ok. Jenom to, co se změnil, tak jsem tohle se změnil určitě. Je tady to, že... No tady se asi nic změnil. Samozřejmě, že tady měsíce ne. Furt je tady se jiný, že já tady úplně naše vidět se vyšel a to vydá, vydá. Tady čus. Tomorrow is...